Tvá vítězství si budou pamatovat. Dneska ti ale medaile nepřinesou. Včerejší zásluhy za tebe další závod nevyhrajou. Nový závod vyžaduje další dřinu. Další bolest. Více bolesti. Ještě více dřiny. Aby se vyhrál i zítra, musíš být připravený dnes. Protože jinak čas nezastavíš. Chceme ho porazit. Věříme v sebe, tým a moderní technologie, které nás posouvají dál. Budoucnost nepočká. Budoucnost píšeme dnes. Vítejte v budoucnosti dneška.